Dneska jsem si připravil hru Gunforce. Je to hra z hracích automatů a pokud bych to měl přečíst celý, tak má podtitulek Battle Fire Engulf Terror Island. Ale kdybych to měl přečíst tak, jak jsem to četl vždycky já, tak je to Gunforce Battle Fire Engulfed Terror Island. Já tomu často říkám Gunforce, ale pomalu se přeorientovávám na slovo nebo název Gunforce. Každopádně to je jedno. Důležitý je, že je to hra podobná kontře, ale mnohem těžší. A těžší je to z toho důvodu, že tahle hra je tak, řekněme, víc technická. Záleží na technice, jakou hrajete. Jak znáte všechny ty nepřátelé, kde kdo vyleze, kdy kdo vystřelí, jak se má zabíjet hlavní boss a podobně. Když tohle to nevíte a jste i trochu zkušený hráč, který už umí hrát třeba kontru nebo podobné střílečky, tak stejně se s váma vsadím, že umřete všechny tři životy v prvním levelu. Pravděpodobně někde v půlce a rozhodně na konci u hlavního bose. Protože nebudete vědět, co a jak se tam děje. A co je potřeba se střelit, kde je potřeba čekat, nečekat, co a jak dělat. Ale zase na druhou stranu, jakmile se tohle to naučíte, už víte, kde kdo vyleze, kde kdo vystřelí, co, kde, jak, tak je to hra jednoduchá. A já ji s přehledem dokážu dohrát. Což si taky ukážeme, že ji dohraju. Pravděpodobně ne poprvé, protože právě jak jsem řekl, když u toho budu něco vysvětlovat, občas se někde zastavím, tak se začnou dít věci, které se normálně nedějou. Začnou někde líst nějaký nepřátelé, který normálně nestihnou vylíst, protože jdu dál. A nebo se jim rozhodí styl střelby, protože oni vždycky chvíli čekají, když někde stojí třeba, a vystřelejí v určitém intervalu. A tohle, jak už třeba neprojdu tu střelu, ale chvíli tam čekám, něco řeknu, tak on už vystřelí v jiný moment a už je to problém. Nebo může to být problém. No, takže si to můžeme rovnou ukázat. Já si to odpauznu. Hodím si tam peníze. Odstartuju to. Vyskočím barákem. Když se to hraje pro dva, tak tady vyskočí dva lidi. Tady by letěly dva padáky. A mimochodem pro dva hráče je to mnohem těžší, protože ten obraz... Teďka se ten obraz posílá... Nebo posílá... Posouvá, když já jsem v prostředku. Ale když se hraje pro dva hráče a ten hráč je někde pozadu, tak se samozřejmě posune ten obraz jindy a to všechno rozhodí a už tam nejde použít ta taktika, která se použije tady z první z hry pro jednoho hráče. Jak vidíte, sestřelil jsem tady auto, jsou tady vozidla, různý děla, tady k tomu dělu si můžu sednout, když jsem tam zabil toho nepřítele. Skákáním používám věci. No, ale samozřejmě s dělem, který střílí dozadu, tady toho moc neudělám. Už tady lezou tady ty parchanti, který vylezou vždycky, když někde dlouho čekám. Kdybych šel normálně dál, tak nepolezou. Za chvíli poleze další várka, už zase. A oni vypadají, že nic nedělají. Ale občas se třeba zastaví ten jeden z nich a vystřelí jednu kulku, pomalou, vůbec ne nebezpečnou. A s tím vás dokáže se střelit, když to nečekáte. Někdy, když to čekáte. Takže já se jdu posunout dál, tady je dělo, vím, že ho musím sestřelit, tady ze dveří lezou lidi, všechno odpálím, vlezu si do děla a poletí vrtulník. To musím rychle sejmout, tady toho dolů taky zabiju. Dobrý, dělo už je mi na nic. Tady máme auto, do kterého se nalezu, vemu si jeho zbraň a teďka jenom pojedu šikmo a budu všechno kosit. Kdybych se zastavil, tak oni začnou střílet a můžou mě sestřelit. Bude to ještě tak, abych na nějaký body ani nevím, jestli z toho nejsou. Nejsou, myslím. Vemu si bazuku, moje nejoblíbenější zbraň. To zabije třeba obyčejný lidičky, dva na jedno. Laser zabije 4 obyčejný lidičky na jedno. Ale zase je blbej na nějaký pevný věci, jako jsou třeba bosové na konci. Tady jsou mu náboje, nejsou vidět. Tím autem můžu přejíždět i ty lidi, ale jak vidíte, to auto se mi taky ničí. Všechny vozidla, které máte a můžete do nich nalíst, tak se zkrátka ničej a až se zničí úplně, tak vybouchnu. Tak tady si zase nalezu do vrtulníku, obrovský vrtulník přes celou obrazovku. No a teď už jsem nechal chvilku tamhle toho a už je nebezpečný. Jedna kulka mohlo by mě to zabít. Tak lepší je počkat, až on vystřelí. A pak teprve na něj jít, protože jakmile on vystřelí, tak pak mám chvíli času. Tak tady můžu jít takhle prostředkem, to znamená, že můžu ještě dolů a nahoru. Tady pode mnou je bažina, tam kdybych šel pěšky, tak se tam budu pomalu potápět. A kdybych nevyskočil, tak se utopím. Ale teďka ještě můžu dolů. Jakmile vyletím tady na ty betony, tak už dolů nemůžu. Teď už přes ně nejde.
To znamená, že když hrajete pro dva hráče a on spadne z vrtulníku nebo umře a narodí se dole, tak už pro něj nemůžu přilítnout a vyzvednout ho, protože samozřejmě do vrtulníků můžou nasednout dva lidi na jedno. Ten druhý teda už nemá dělo, musí střílet ručně. A někdy je to i nebezpečnější, že radši je lepší, aby šel pěšky. No a jak vidíte, už mi hoří vrtulník. Mám ho rozsekaný. A tady už končí jízda vrtulníkem. Teď už nemůžu lítat, to už jenom pomalu klesá, až klesne úplně dolů. Abych šel zase pěšky. Jinak bych letěl až na konec, jo. I když tady s tím asi ne, ten by mi za chvíli bouknul. Dochází mi čas, protože kecám a jdu strašně pomalu, takže umřu na čas. Nemusel se bazuku, už mám hromadu. A tady je další nepřítel, tenhle ten modrej, který zase vidíte, že to vypadá úplně jednoduše, že on jenom běhá a vystřelí jednu kulku. Ale je to hrozně nebezpečný, když nevíte kde a jak a co. Tak já tímhle můžu zastřelit a umře. Kdybych měl fusátku nebo automatiku nebo něco podobného, nebo i laser, tak on neumře, on má dva životy. On by si lehnul, za chvíli by si stoupnul a znova tam běhal a po druhý už bych ho teprve zabil. Ale bazilka ho zabije hned rovnou, takže to je dobrý. Tady jde udělat taková fintička, nebo machorovinka spíš. Tady totiž pojede auto, já na něj skočím takhle ze zhora. To bylo prásko, a je to. A zbylo tady po něm kolo a to můžu taky zničit. Tak a tady už je boss. Na něj je několik taktik, ale musím nejdřív. Když dolezu do prostředka, tak ho aktivuju teprve. Teď je ještě neaktivní, teď kdybych tady do toho střílel, tak to nejde. Takže já ho aktivuju a rychle musím zabít to oko tady nalevo. Kdybych to neudělal, tak to oko takhle bude střílet a zabije mě. Kdybych šel na druhou stranu, zabil tamto oko a takhle šel na kraj, doprava, tak mě to zabije tady to, co střílí z prostředka, ty tři koule. Tady nalevo mě to nezabije. I když mi to tamhle líže nohu, tak jsem v bezpečí. A teďka jsou dvě taktiky, jak to udělat. Jednoduchá nebo bezpečnější. Jo, ještě můžu tady se střelit takhle, když tamhle střelím, tak to vybouchne ten kus základny, jen tak, pro zábavu. Buď můžu takhle vždycky, když je čas, tak takhle půjdu a párkrát vystřelím a tímhle způsobem ho pomalu zabiju. A vždycky, když střílí, tak budu tamhle úplně vlevo, aby mě nic nestalo. Nebo se můžu takhle otočit. Takhle pomalinku se přišoupnout. A teďka už ho trefuju, ale on mě furt netrefuje. A kdybych udělal ještě krok o milimetr, tak už by mě zabil. A teďka ho už úplně v klidu zabiju a nic mě neohrozí. Tak, a to máme první level za sebou. Jdeme do druhého. Tady proběhne krátký briefing, který se dá omáčknout. Popravdě já jsem to vlastně nikdy nečet tady to. A teď jsme ve druhém. Takže tady už půjdeme dovnitř. Prásknu pár lidíček. Jo, kdybych tam šel hned, kdybych teďka nečekal, tak ono je to, já nevím, jestli oni to tak vyměřovali, aby vždycky, když vy si řeknete, aha, nic tam nikdy nestřílí, já tam jdu, takže v tu chvíli oni zrovna vystřelej. A to není proto, že by čekali na vás. Oni prostě mají takový časovač, že vystřelej jednou za nějaký čas. Ale zrovna to vychází na to, že vy si řeknete, a je tam klidek. Třeba teď bych si řekl. On nestřílí, tak já jdu. A zrovna by mi prdnul přímo do hlavy. A to je přesně ono. Teďka vím, že tenhle, tamhle ten tam stojí a já už jsem nešel dál. Musím vždycky dát radši bacha. Počkat, až on střelí a pak mám chvíli času, že jsem v bezpečí. Tady si zase si můžu vzít rezínu. Když si vemu tuhle zbraň, tak mám nekonečnou nábojů, nemusím šetřit. Vidíte, že ten modrý panák, tady ten voják, si lehnul, protože jsem ho zabil ne bazukou, ale tady těma kulkama. Takže má ty dva životy, to můžu zničit bedny, něco tam dostal. Za 200 000 jsem dostal život. To bylo to juchu, co bylo slyšet. Bonus, náboje. Tady ta automatika, co mám tuhle tu zbraň, ta vlastně je to samý co fusátko, když mi dojdou všechny náboje, akorát, že to střílí samo. Tady můžu zničit to dělo takhle z dálky, ono když nevyleze úplně do obrazu, tak nestřílí. Tady přiběhne človíček a tenhle voják, co jsem teďka zabil, ten by právě sednul k tomu dělu a hned by mě udělal. Tak počkám, až vystřelí. A teď ho můžu zabít. Tak. Kdybych šel horem, tak mi může spadnout bedna na hlavu a zabilo by mě to. Ale zase si tam můžu vystřelit třeba tady bazuky, asi je třeba takhle pro ukázku. Tak, brzína. Tady toho odbouchnu a půjdu horem, což je nebezpečnější, protože ze spoda na mě budou střílet. Je bezpečnější, když já střílím ze zdola nahoru. Si náboje.
Radši půjdu spodem. Mohl jsem si tam vzít teda... Ne. Mohl jsem si tam vzít tady... bonus. Ale na to teďka nehraju. Tady mám drezinu, kde už je zbraň. Tam na tý nebyla. Plamenomet. Rychle jsem ho zabil, takže ani nestih nic. Plamenomet. Tohle, kdybych si vzal, tak je to plamenomet. Takže můžu zabít takhle ze zhora. A teďka tady bude boss. Ten jde udělat plamenometem rychle, ale je to nebezpečný. A nebo jakoukoliv jinou zbraní a je to taky nebezpečný. Ale míň. Nejhorší jsou tady ty děla, co jsou nahoře. Těch se musím zbavit minimálně těch dvou tamhle. Takže já tam vlítnu. Tohle možná nemusím, stačí jenom to poslední, tak. A teď musím ničit to prostřední oko. Ale vždycky, když se tady objeví ty nepřátelé nade mnou, tak je musím takhle sejmout, aby mi nehodili granát na hlavu. Takhle. No, takže ono je to vlastně jednoduchý. Teď, když to bouchá, tak nemá smysl do toho střílet. Protože to není aktivní. No, vidíte, že ty střely lítají skrz. Teďka už je zase aktivní, mně dochází čas. Tady jak mi lítají ty granáty k nohou, tak kdybych byl nedočkavej a rychle... Takže to mám bouchnout. A rychle bych se otočil teďka, ještě než úplně zmizí ten výbuch, tak by mě to stejně zabilo. Je podobný jako v kontře, dokud ten výbuch úplně nezmizí, tak furt ještě zabíjí. Takže jsme ve třetím. Pěkná hudba. Kuj tam tamy. Tady mi došly náboje. Takže tenhle vrtulník nezabiju. Jako, kdybych se hodně snažil, tak i tím fusátkem bych ho sestřelil, ale... A tady je důležitý, že vždycky, když se zastavíte, musíte střelit za sebe. Tam chodí vojáci, který nesou bombu. A když je nesestřelíte a oni dojdou až k vám, tak vás zabijou. Takže takhle si tady můžu jen tak takhle něco kosit, jo. A jak se zastavím, hned musím střelit za sebe. Když to neudělám, riskuju, že tam vyleze tenhle ten bombař. A sejme. Sejme mě, protože ke mně dojde. Teď si pamatuju, že vždycky člověk šel, takhle strašně rychle střílel, vyplejtval všechny bazuky. A tady už měl jenom fusátko. Přitom stačí jenom tak, takhle neplejtvat. Tak tady je laser, ten si vždycky beru, i když nechci, protože bazuka je lepší. Protože tady už těch bazuk moc nemá. A i když je to silnější ten laser, tak tady toho stejně, toho dvouživoťáka, nezabije na jednu ránu. Tady musíte vědět, co kde vyleze, protože jinak vás to sejme, anebo když spadnete dolů, tak jste taky mrtví. Tady vyletějí tyhle ty ptáčníci. Tady musím vyskočit, zastřelit ho dole, tamhle člověk s bombou. A tyhle už pomalinku jako nějak odkráglujou. Právě člověk řekne, že když chvíli se zastavím a začnou líst tady ty vojáci, tak oni jenom tak lezou a nic nedělají. A taky pak nechá být, nesestřelí je. A právě jeden z nich pifne a přímo do vás je po vás. Když si můžu doplnit laser, že když to udělám, tak už nemůžu nasednout do tohohle, můžu do té lanovky. Můžu jenom takhle ručně ručkovat a plejtovat svoje náboje. Teď jsem tamhle toho nezabil, takže musím počkat. Nehrnout se tam. Tak, tady někdo kouká. Máme ten obrněc, kterýho jsem teďka zabil, ten má taky dva životy. Když ho to jenom lízne, nebo trefíte jednou kulkou ze samopalu, nebo z fusátka, tak on začne vybuchovat. Tady bych si měl vzít automatiku, ale já to zkusím bez ní. To asi není dobrý nápad. No nic, aspoň umřu. A je potom ještě nebezpečnější, než když je takhle normálně v celku. To si taky někde zkusím. Tady to, no tady to, já mám laser, tím to moc neudělám. Když ho takhle jenom líznu, bude ho líznout. Nepůjde. Tak to bych musel mít jinou zbraň. No a tady žebřík. Je to hodně nebezpečný. A teď musím jít a sejmout je. Tady je ta taktika. Vždycky zabít jenom tyhle nahoře. Bacha, leze bomba. Málem mě dostal. No tak mě dostal tenhle. To bylo tím, že jsem dvakrát musel jít dolů. Stačí takováhle blbost, že na poprvé jsem ho netrefil. A musím jít dolů. A už jsem neměl čas vyhnout se té kulce, která tam na mě čekala. Tady zase. Musím jít doleva. Tady stačí, že budu takhle skákat čipnout. Protože oni, když se podíváte, tak nosej zbraň v pravý ruce, když lezou nahoru. To znamená, že tady pode mnou mě nikdo nezabije. Z těch, co lezou tady u mě.
Samozřejmě zabije mě, když leze z prostředního žebříku a střelí šikmo, tak to mě trefí, když tady skáču zrovna, když jsem vyskočený. Ale tady ty pode mnou ne, takže těch se nemusím vůbec bát. Kdybych stál na druhé straně, teď mě to, přesně takhle mě to trefí, když z toho prostředka. Ale lezou čím dál rychlejší, takže bacha. Zase leze v prostředku, takže nesmím skákat. Tak a je to. Kdybych stál vpravo, tak tam jenom oni střelej nahoru a tím pádem, že mají zbraně napravo v pravý ruce, tak mě to krásně trefí. Ale tady nalevo jsem v bezpečí. A kdybych tady měl třeba laser, tak by to trvalo daleko díl, protože on, ačkoliv je mnohem silnější na normální lidi, vojáky, tak na tyhle struktury bosácký účinný vůbec není. No a teďka tady mám tank, nejsilnější věc v celý hře. Můžu střílet hlavním dělem, ale když budu zase střílet hodně, tak mi bouchne dělo a budu moc střílet jenom tady tím pipátkem. Tady ten level je takový celkem jednoduchý, protože jenom tady jedu a střílím. Ale přesto není snadný. Já si tady radši vemu tu automatiku. Tady jsem si mohl vzít motorku, ale do ní už asi nenalezu. Ta není moc jako... Při hře dvou hráčů to pomůže, ale... Pro jednoho bych to moc nedoporučoval. Ale ukážeme si to. Můžu tady po zadním střílet rakety, můžu přijíždět lidi. Ale to je tak jako všechno. To takový doplněk. Já si nechci posunout v obraz, abych nestratil tank. Tak, tady bude. Si vám ty dávové. Když mám dost. Tak, tady přijede speciální autíčko. Můžu do něj najet, to akorát zabít ho. A i když to vypadá, že jsem v bezpečí v tom tanku, už ho mám zase zničený, tak to není pravda, protože jak vidíte, tak jsem umřel, tak polovina těla není chráněná a vyčuje ven. No a dělo už mám rozbitý, už nemám květák, takže už můžu klidně najet tady do toho. No, jenže tohle přesně dělají amatéři, nebo nováčci, já si to pauznu, že mají rozbitý auto, respektive tank tady v tom, a najedou s ním přímo do toho nepřátelského vozidla. Jenže ten tank jim bouchne dřív, než zničí to vozidlo. A když bouchne tank, tak váš voják, vaše postava z něj vypadne. A vypadne přímo do toho nepřátelského vozidla, který ho samozřejmě dotykem zabije. Což se přesně teďka stalo. No já se asi připojím, protože pak si to vemu od začátku až do konce normálně, ale abych nechodil teďka zase zbytečně, než to projdeme až na konec. Pak si to ukážeme. No já jsem se připojil za druhého hráče. No tak to ne. Tak já se ještě nechám zabít. A to je zajímavý, že teďka jo, když ten člověk nic nedělá, ani nemůže dělat. Já si tam předělám ovládání. Tak ho to nezabije. Ale když se snaží vyklíčkovat a uhnout a něco dělat, tak to většinou už vždycky končí smrtí. A když se podívám tady na ovládání hráče 2, tak já si to tady nastavím dolů, doleva, doprava, a tady si dáme Cčko a X. Tak. Tak tohle auto tady zůstalo, kdybych se ho dotknul, tak umřu. A tenhle vrtulník zezadu, ten je nebezpečný. I když jedu tankem, protože mi střílí dozad, tím se blbě uhejbá. Tak co tebe? Teď jsem ho načnul a místo jedné střely střílí takhle samopalem. Že on je mnohem nebezpečnější, když je takhle poničený, než když je úplně nový. Tady se radši seskočím, protože by mi se střelil hlavou. Že jsem moc blízko vršku obrazovky. Teď do toho jezdit nebudu, takhle to prostě zničím, do mě trošku nabourá, to mi nevadí, protože já si tady vám další tank. Tady se připravím na vrtulník. Vezmu ho a mohl bych si vzít, co mám. No, laser si asi brát nebudu, já nevím. Ne, nebudu si ho brát radši. Tak, teďka se tady vyměním. Tak, já jsem se trošku vrátil, když tam letěl ten vrtulník, a to proto, aby on nestřílel šikmo. Kdyby střílel šikmo ten vrtulník, tak by to bylo pro mě nebezpečné. A když jsem šel blíž, tak on otočil tu zbraň dolů a střílel kolmo dolů. A to už pro mě nebezpečný nebylo. Takže já to tady trochu vyčistím. To bych si zase mohl vzít. A tady už je bosák. No, bazuka, sakra, to bych... Já si to asi změním na bazuku.
Bosák je celkem jednoduchý, když máte tank, že se nemusíte tolik starat, co se do ledě, když musíte taky. Ale většinou toto dělo zamete. Ne, no, už jsem to nestihl. Tak tady chodí ty bombéři ze stran. Mě ten tank bouchne normálně. Tak teďka zničit ještě jeden plamenomet, no a už je to úplně v pohodě. Kor, když jsem v tanku. Já si teda vemu ještě tady tu bazuku. Protože mě neohrožejí tady ty bombeři. Neohrožejí, i kdyby do mě nabourali. No. A je to. Tady jde ještě udělat taková fintička, že když jedete tím tankem a zničíte v tu chvíli, co jedete, tyhle ty vůči, respektive celého toho bose, tak hra už začne to vybuchovat a ten tank pořád jede. Taková malinká fintička. Není to k ničemu. A tady je zajímavá jedna věc. Prostě na to pauznu. Tady to modrý pozadí. Ono sice je takový, řekněme, jednolitý, ale není úplně, jako jsou tam nějaký mraky a tak. Ale je jednoduchý, jo, že tady je jenom podlaha, mraky a nic jiného. A jak jsem to tak pořád hrál dokola, tak z tohohle jsem si vzal do reálného života to, že když je někde modrá obrazovka a ani mráček, tak říkám, že je Gunforce na nebi. Nikdo tomu nemůže rozumět. A nikdo tomu rozumět nebude taky. A to je jen takový poznatek. Že si člověk něco přebere úplně nesmyslného, to nepochopí ani ten, kdo tu hru hraje, ani ten, kdo tu hru nikdy nehrál. Tady se musí hodně rychle střílet na všechny strany, nenechat je rozkoukat, jinak smrt. Tak tady mi budou docházet bazuky, takže já si musím vzít laser. Jak do toho sednu, tak on přiletí vrtulník, mám takový dojem. Musím sejmout. No. Tady je vidět, že to dělo má sice pancíř ze předu, že by mě to mělo ochránit, ale jak on je blízko ten človíček, a to byl právě ten, co střílí tu jednu střelu, tak vystřelí ještě před tím pancířem u mě a zabije mě to. Jeden, no jeden pixel to není a pár pixelů, jedna střela a jak je to nebezpečné. Tady zase další vozítko a tohle vozidlo je, respektive člun, je použité jenom tady, nikde jinde v celé hře. Tady přejedete jeden kousek. Jak vidíte, já je nenechávám rozkoukat, aby při nejlepším vůbec nestřílel. Jakmile už tam někdo chvíli oxiduje, tak už je nebezpečný. A půjdu tady spodem. Tím dělem totiž může střílet jenom po určitých úhlech. Takže se ho tady nemusím vůbec bát. Ale tohle se musím bát! No. Přesně takhle tady je to vidět, jak to funguje. Jedna kulka, jeden človíček. A je to. Takže já se znovu připojím. Dohrávat to nebudu, jenom se dostanu na konec. A pak to... Asi takhle by to vypadalo u vás... Nebo já vlastně chci podsedovat. V prvním levelu. Teď ti můžu střílet takhle, když mačkám, tak jenom takhle flusinkám malinko, nebo když držím, tak s tím se dá zametat krásně. A teď už jsem udělal chybu, nechal jsem ho tamhle rozkoukat a on střílí. No, takže tímhle ho nezabiju. Žebřík vede až sem, takže já musím počkat, rychle proběhnout a teď už za mnou jde tenhle ten. Kdyby se rozhodl, že bude střílet, tak by bylo po mně. Zametu je to. A tady si vezmu stejně automatiku. Základ je prostě rychle je všechny zabít, aby se nerozkoukali. Tak tady dole bude chodit. Teď se zvedne, chodí znova, teď umře, tak. Radši si kleknu, protože on když se rozhodne, že bude vystřílet, i když na to nebyl ještě načasovaný, že on musí chvíli čekat. Tady ještě nejsou dlouho, takže se můžu rozhodnout jít. A tady už bude bosák. Tady poleze pár lidíček, dobrý. Tak si ještě sejmu. Teďka musím rychle namířit tady na to dělo. Já se aktivuju v prostředku. A já jsem se netrefil, ale to by nemělo ještě tolik vadit. Aha. A to vypadá, že mi to nějak nejde. Takže mi to nejde. A vidíme potom. Tak. Teďka musím zničit tohle. Většinou to jde na jednu, když se dobře člověk trefí, tak to jde na jednu dávku sejmu. Teď už je to v bezpečí. Tady jsem v bezpečí. A vždycky, když je klid, tak si prostě se namířím, netrefím se. Tak, a teďka ještě tady na to poslední, ale to není všechno. Tak, tady potřebuju se namířit sem a zničit tohle.
Proto je dobrý tady mít tenhle automat. Aby, protože když máte něco jiného, tak je to problematičtější. Kvůli, když máte laser. Flusátkem to jde taky, když umíte rychle mačkat. No a teď už stačí jenom tady držet. A ono to umře. Ale když tohle nevíte, tak tam skáčete jak pako. Umřete. No a teď už začíná poslední level. Ten už tady jsou určitý místa, kde je to těžký. A kde je to i trošku o náhodě možná. Ale to vlastně ne. Je to prostě trošku těžší. To bude tank. Tak ještě vozidlo. To se taky ničí. Možná to bylo vidět, jak trochu hníje. Sice ne barevně, ale ničí se mu ta kasle. Nepůjdu tam. Oni chtěli, abych tam šel, já to vím. A kdybych tam šel, tak už jsem mrtvý. Lepší střelit a vrátit se. Tady je tank. Ten nic nedělá, jenom tamhle občas pifne. Možná ani nepifne. Tím kulometem. Jo, pifne. Takže když skočíte, tak vás to sejme. A kdyby střelil dělem, tak mě to samozřejmě zabije, ale to z logických důvodů on nedělá. Protože proti tomu bych neměl obranu. Tak, to sejmu. A teďka tady můžu jen takhle popovlíst. A sejmout ho. Ještě mu zničím tady to dělo. Aby si nemyslel, že mu tady budu něco trpět. Tak. Tady budou vetřelci. To bude horší. A s tebou se nepočítal. Tak, tady se vyčistit. Hlavně se nevracet tamhle pro toho, protože to by byla smrt. A hned dolů. A tady už jsou vetřelci. Tady nemůžu skočit, proskočit tohleto, tuhletu zem. Takže tady můžu proskočit jenom tady, kde je žebřík. A tady je laserový pole. A to je ten problém. Tady musím rychle jít, zabít co jde. A co můžu poradit, tak prostě běžet, ať se děje, co se děje, až nakonec. Tam to vymydlit. Protože když tady budete chtít zkoušet nějakou taktiku, tak to nedopadne dobře. No, takhle bych třeba mohl jít pomalu. A navíc by vám došel čas. Ono to taky jde udělat takhle pomalu. A nejhorší jsou tady ty lidičky, co tady vylejzají, když dlouho se neposouváte. Takže já to vemu takhle rychle. Teď jsem tamhle nechal za sebou dělo, který mě chce zabít. No, a teďka už to nepřežiju, protože kůlka dole a laser nahoře to nešlo. Takže teď to musím rychle zabít, co jsem... No a nestihl jsem to. Rychle, dokud blikám. A teď už je to dobrý. No. Teď tady ještě nějaký dělo vyleze určitě. No to vypadá, že ne, ale... Jo. Musíte počítat se vším. No a tady ty obyčejní vojáci prostě jednou pifnou a je po mně. Tak, a je to v pohodě. Ještě je sejmout teda. Tak, tady budou další vetřelci. Tuhle bednu bych nerozbíl, protože by mi jinak přilít na hlavu, aspoň myslím, vetřelec i tamtudy. Tohle sejmout, počkat na vetřelce, sejmout ho, vzít si bazuku a rychle dolů. A rychle dolů. Tak, a teď už jsem v bezpečí, tady už vetřelci nebudou. Já si asi nechám bazuku. Tady jsou roboti, do těch si můžu nasednout a všechno tady zkosit. Zase, nejsem úplně v bezpečí. Teď jsem udělal blbost, protože jsem šel moc dopředu, takže to asi nepřežiju. Dobrý, přežil jsem to. Můžu skákat, střílet a kleknout si. A je to zase robot udělaný jenom na to, abych ušel tady pár metrů a dál už nikde nebude, protože tam už je konec. Hlavně ve dvou hráčích si tady člověk zablbne, že tady skáčou oba přes sebe, jsem tam. No, a tady už je konec, dál jít nemůžu, takže tady můžu leda vylíst. Toho už tam asi nechám. Tak, a tady je poslední hlavní, já mám 68 bazuk. Takže musím nejdřív zničit tady ten pravou budovu, nebo co to je. A nahoře se rodí vetřelci a rodí se furt rychlejš. Potom musím tady to oko zničit. A teďka ono začne střílet. A musím ho zabít. Když ho zabiju, tak je konec. Takže tady mi právě dojde zbraň, ať mám jakoukoliv. No tak to bylo nějaký rychlý docela. Docela mi to šlo. Ale tady, jak se zaseknete a nezabijete ho takhle rychle, tak oni se rodí rychlejš, střílí to rychlejš a je to čím dál tím těžší a těžší to udělat. A tohle už je závěreční demo, tak se na ní můžeme podívat, když už jsem tady. A teďka si to dám ještě znova a projdu to tak, jak jsem zvyklý. Tak tady nasednu. Já jsem říkal, že tam je tady ten člun jenom jednou. Tady je po druhý, ale to už člověk nehraje. No, tady ještě potopím celý ten ostrov, ať je klid.
A je to. Si můžu tady podepsat. Mám nízký skóre, protože jsem se připojoval a nic. Když chcete nahrát vysoký skóre, tak musíte sestřelit všechno, co tam je. Hlavně všechny vrtulníky, nesmí vám žádný utíct. Což se občas může stát. A pak když hrajete na skóre a uletí vám vrtulník, tak to můžete vypnout a hrát znovu. Takže teď si to dám teda tak, jak jsem zvyklý, snad mi to bude. Když to člověk už takhle umí, tak už je to mnohem jednodušší. Ale jak se zastaví, tak už se to zase všechno rozhodí. Jo, teď je ten vrtulník mě třeba trefil do toho štítu, toho vrtulníkářského. A zachránilo mě to. Ale ten človíček, co... Nebo človíček, voják, co minule šel, tak ten šel až za ten štít a pifnul do mě, takže to mě sejmulo. Já tady nepotřebuji jezdit dolů, protože hraju sám. A i když hraje člověk prvou, tady jsem mohl ukázat zrovna tu bažinu, to bych si mohl ještě pustit potom jednou a ukázat, jak se leze do bažiny. To je taky zajímavá věc, která je použitá zase jenom tady, nikde jinde. No, to bylo nebezpečné, ta střela, kdyby prošla skrz vrtulník, tak jsem mrtvý. Bazuku si vemu hlavou. Tady nebudu dělat machra, tady ho zabiju radši takhle rovně. Při zemi, když budu. Kolečko. Nebudu se tady pozicovat. A na automatu, kde se mi líp mačkalo, tak tam jsem to dělal tak, že jsem vyčích tu správnou chvíli, nastavil se a na jednu dávku ho zabil, než vystřelil. Nebo on možná vystřelil, než to dolítlo dolů, že by mě to ohrozilo. Tady na klávesnici je to trošku těžší, ale s trochou snahy se to dá taky zvládnout na jednu dávku. Tak jsem to riskoval, že jsem toho modrýho zabil, když už tam chvíli běhal, tak si vystřelil. No ty nebudeš střílet, no. Nevím teda proč. Tam neměl být žádný důvod, proč by nestřílel. Když šel horem, tam mám bonus. Ale horem nikdy nechodím. Maximálně, když se snažím hrát na rekord, co už dlouho nebylo. Tak bych se o to mohl snažit. Tady jsem život. Za body. Tady si ještě jednou ukážeme to dělo, co je tamhle za obrazem. Já jsem říkal, že budu hrát na rekord. Teda jako na dohrát. Ono nestřílí. Dokonce, když se posunete, to asi ne, radši ne, tak ho takhle odprásknu. Teď přijde ten, co by si k němu sednul. Lítku, všechno. Bedny mě nezajímají. Jdu si dolem. Nasednu, takže všechny přejedu. Nemusím se o ně starat. Ale zase se musím starat o to, že kdyby se zastavil některý z nich a chtěl mě zabít, což klidně můžu udělat. Teď jsem ho tam chvíli nechal, tak nesmím jet dobře. Teď vystřelil, tak můžu. Tak, aby mě nesestřelil. Tak. No tak já tady mám flusátko. To se mi moc nelíbí. Musím zabít tady to dělo. Tak, by mělo stačit. Ale musím jít trošku blíž vždycky, jinak bych je netrefil na sebe. Jsem to trošku promeškal. Jo, takhle netrefím, no tak to je přesně. Jsem je na poprvé netrefil, protože jsem nestál, stál jsem moc na kraji a tady ten automat to prostě nezvlád. Kdybych měl třeba bazuku, ta je širší, tak ta by je smetla, ale tady ta automatika, když jsem opal, jsem moc hubenej, taky to nesejmu. A stálo mě to hned život. Jinak jsem schopný to dohrát klidně bez ztráty života. No klidně ne, u těch laserů je vždycky potíž trošku. Ale bez ztráty života není nic, co by bylo strašně těžké. Trošku zachůze šetřím a teď hned odbouchnu bombardáka.
ICI 73, to je docela dost. Já si tam stejně mám automatiku, ale tak nechám si bazuku. A kdybyste to někdo hráli, je vždycky lepší si ten obraz tady posunout jenom o kousíček a neskákat hned, kdo ví kam nahoru. Posunout o kousíček, vystřílet to, co tam naleze, a pak pokračovat. Jakmile skočíte moc daleko, tak tam naleze moc věcí a je to vaše smrt. Takže tady pojedu normálně. Ani se tady neobjevil ten laser, co minule se tady objevil. To jsem ani nemusel střílet, protože jak střílím tím automatem a vyskočil bych a šel bych rovnou doprava, tak zbylý kulky z toho automatu by ho zabili sami. Ten bombardák je nebezpečný, on totiž nejde jenom hloupě dolů. Tohle si potřebuji vzít. On by klidně vyskočil ke mně a zabilo by mě to. Takže bombardáka zabíjet i hned kdekoliv je. Jo, tady třeba takhle vyskočím a hned skočím dolů, aby další nelezli, jenom bombardák. A polezu. A já lezu. Já lezu rovnou, takže... Ale přesto, že to umím dohrát bez ztráty života, tak to prostě není taková hra, kterou bych hrál a neměl už žádnou, jako nic by mě tam neohrožovalo. A teď se mi podařilo zabít toho pode mnou, toho bombardáka, takže v pohodě. Tohle nebylo moc v pohodě. Nebudu brát tu automatiku, když ji budu potřebovat. A to asi dodělám flusátkem, to bylo moc nebezpečný tam chodit. Tak teď dávat bacha akorát na ty, co jsou v prostředku. A ten v prostředku bude střílet, už by mě to zabilo. Tak teď už to vypadá, že to bude v bezpečí. A poslední. V prostředku nikdo neleze. Teďka někdo leze. Tak je to. Takže odmáčknu briefing. Tak tohle by mělo být celkem rychlý. Tady jsou nebezpeční jenom ty vrtulníci, co lítají ze zadu. Jinak všechno... No, nemůžu všechno přejet. Kdybych skončil jako minule, jak jsem propadl toho auta, tak je lepší zastavit a chvíli do něj. Takhle. Tady bude vrtulník střílet. Tak. To bylo nebezpečné. Tady je ten blbej vrtulník. No a mě došlo dělo, takže já musím vylíst a radši ho nechat ujet. Ne, nepojedu tím, lezu si rovnou sem. Tady když slezu, to je mnohem bezpečnější na zemi, tak když jedete nějakým vozidlem, tak nemusíte mačkat. Samozřejmě, kdybych mačkal, stačí to držet, ono to střílí sem. A kdybych mačkal ještě rychlejš, než to střílí, tak to bude střílet ještě rychlejší. Tak tam mě sejmul teda hodně rychle. To jsem tady udělal nějakou blbost, asi že jsem se zastavil zase, no. To je ono. Tak už je něco trošku jinak a už prostě vrtulník vystřelí hned, i když normálně by to vůbec nevadilo. Ale ještě mám dost životů. Bych teďka měl jet normálně na výhru a ne tady vysvětlovat další věci. To má dělat. Jsem mezi těma plamenometama tak, že já do něj střílím a on do mě ne. A teďka už je to jednoduché. Nemá smysl střílet, až vyleze v oko. Tak, a teďka si ukážeme fintičku. Pojedu, rozbiju to. Já jsem se zrovna zastavil, jsem chtěl jít na druhou stranu, jsem myslel, že to nedám. No. Tak nic, tak neuvidíte jedoucí tank po smrti bose. Tak, Gunforce na nebi. Vím přes svou obrazovku, to je prostě perfektní. Já vím, že mě přišlo divný trošku na vždycky u těch bosáků. Ty jejich zvuky, že to zní jako když bouchají, že se rozbíjí nějaký sklo, místo aby to byla pořádný výbuch, nějaký dunivej. Ale nakonec to má takový speciální styl k tomu, že se to komu hodí prostě. To
Tady jsem taky mohl jít klidně dál a oni zaletí za obraz a už se nevrátí. Někdy to jde využít, jako jsem to třeba udělal teď. Dobrý, to není dobrý. Tak, to je takzvaný zametací místo. Ale teďka musím až pod to dělo. On tak ještě ne, za chvíli. Tady ještě zametu, teďka tady pod to dělo. Tak, teď je to dobrý, teď ho prostě odprásknu a je to. Minule jsem zůstal před ním a to je problém. Můžu plýtvat, protože stejně si jemu automatiku. Výjížděcí most. Kdybych, než se ten obraz posune dolů a skočil dolů, tady už nejde to ukázat. Protože když se si člověk klekne a skočí, tak propadne dolů. A tady to nejde. Tady. No tak tady zase lezu. Ale možná by to šlo ukázat. No, nejde. Tak prostě propadnu dolů tou plošinkou, když se chci dostat dolů. A nahoře to jde. A než se ten obraz posune dolů, tak kdybych to udělal, tak propadnu dolů a zabiju se. Umřu. Musím prostě počkat, nebo posunout se dál, až se ten obraz posune. Pak teprve můžu skákat dolů. Tak, teď uvidíme, jestli se mi to povede tentokrát. Zase v prostředku aktivuju. Parchan, kde se tady vzal. Jsem nemohl přestat střílet nahoru, protože jinak by to bylo zlý. Tak když aspoň jedno chybí, tak už to nějak jde. A taky mám ten obraz ve okně trochu posunutý doleva, takže se mi trochu hůř míří. Jsem věděl, že mi nejde. Nemůžu jít prostě, když nestřílím. Musím vždycky počkat, až bude střílet. A pak si to načasovat. Nikdy nechodit k nepříteli, když nestřílí. To je to nejnebezpečnější, co se dá udělat. Tak. No a poslední level. Ztratil jsem teda dva životy. Dobrý. Jestli se zamotám u těch laserů, tak tam prostě umřu. Sejmout. Tak zase opatrně, ještě kousek. Tak, ne, nebudu, teď budu šetřit. To nebylo dobrý, to byla chyba, ale napravil jsem. Je lepší takhle trošku do nohy střílet, aby oni nemohli střelit přímo proti. Jediný človíček, ten je taky nebezpečný, pěkně. Tím se mi daří všechno sestřelovat a teď se mi to nedaří a to z toho už člověk neuteče. A teď se objevím nahoře, to je taky problém. Teď se nahoře neobjevím, než se člověk zorientuje. A teď já už mám 0 životů, takže to není vůbec dobrý. Ještě tady vylezou další děla. Ono se jim dá utíct, kdybych furt běžel nahoru, tak já ani nemusím zabíjet. Co jsem se je sejmout. No, s jedním životem jde to v pohodě, ale úplně nejjednodušší to není. Protože nesmím udělat žádnou chybu, kterou já určitě udělám. Ještě pomalinku. Tady u toho třeba, tady zrovna musím mačkat. Tady to samo nestřílí. Ačkoliv v normálních těch prostředcích to střílí samo vždycky. Ten už se chystal vystřelit, už jsem se viděl mrtvý. Tady toho zabíjet nebudu, co tam přiletí, tak. No a teď okamžik pravdy. Tady ještě jedna taktika, když se vleze do té díry a střílí nahoru. Ale to jsem nikdy pořádně nevyzkoušel. Tak by se dalo teoreticky zastřelit to oko přímo pod ním nahoru. No a je to. No a tady to závěreční demo už jsme viděli. No takže to je Gunforce, nebo jak já říkám Gunforce. Rozhodně doporučuji tuhle hru, jestli jste ji nehráli.
tak je to zábavný, protože když víte, jak na to, a můžete se teďka podívat na tohle video, jak se to má hrát, nebo jak se to dá hrát, tak když víte, jak na to, tak každým pokusem se dostáváte dál a dál a posouváte se dál, že to není nějak přehnaně těžký a nehratelný. Samozřejmě, když jsem zjistil, že se to dá hrát i na počítači v emulátoru, tak jsem hledal, jestli nevyšel nějaký další díl, Gunforce 2 třeba, a vyšel, bohužel. Jenže je vidět, že to je podobný úplně jiný hře, a to Metal Slugu. Byste mohli zajásat, jo, Metal Slug, super hra. Jenže ne, Gunforce 2 je prostě hrozná, těžká a nehratelná hra. Jenom to má úplně jinou grafiku, podobnou Metal Slugovi. Ale hrát se to nedá. Všechno, co je na téhle hře dobrý, ta taktika, že musíte vyčkávat, nechodit, když oni nestřílejí, chodit, když oni střílejí, právě abyste to měli načasovaný, šli jak nějaký taktiky na ty závěreční bossy a tak, tak to ta dvojka vůbec nemá. Tam je to prostě jenom běhat, střílet, úplně nesmyslně, ani kam se nedostat a umřít hned na začátku. Tady, když umřete na začátku, tak máte šanci, když to budete chvíli trénovat a ještě budete vědět, jak na to, když se tady podíváte na tohle, to klidně dohrá, ale v té dvojce vůbec. Strašná hra. A je to hrozná škoda. Měli udělat úplně to samé, jako je tady, ale prostě dvojku, další prostředí, další bose. Bylo by to perfektní. Udělali dvojku, protože chtěli asi vlastně Metal Slug, nebo já nevím proč. A je to příšerný. Což je velká škoda. Takže to byl Gunforce a já si příště zahraju zase další superhru. Ještě nevím jakou. Ale už se na to taky těším.